Ludvík a Helena hasí požár způsobený ženinou neobratností při diváckém hlasování. Přivolaní požárníci Tomík a Kamil se tak stanou nečekanými hrdiny prvního dílku Do koláče, který měl být původně na přání diváků věnován duchovním záležitostem. O týden později v druhém dílku jsme se pokusili o náhradu ztraceného času. Ve třech největších městech naší vlasti byly během hrdé písně odpáleny orientační světlice, které měly umožnit vám, divákům, nalézt reportéry naší, tedy vaší České televize. V Ostravě však dojde ke kolizi, díky které poznáme Karla a Helenu, dva diváky, kteří se pokoušejí ve stanoveném čase limitu nalézt reportéra. Komplikace se stolem, který se mění tu v dřevěného muže, Onde v dřevěnou ponožku naše nové hrdiny pozdrží. Sanitáci přivolaní na místo neštěstí odcházejí bohužel s prázdnou. Další překážkou na cestě za reportérem je našim hrdinům hravý blázen, hledající v trávě před ostravským činžovním domem gumový míček, který pokládá za šroubek. Cesta za reportérem skončí neštěstím. Heleně vylétne z kabelky ulovená raketa, která se tak vrací ke svému původnímu majiteli. Kruh je uzavřen. Ukáže se, že zdravotní bratři přece jen nepřijeli zbytečně. A jsme tu opět o 6, o 7 pro vás, Lano Špagát, se třetím dílkem našeho televizního multimagazinu, jehož jméno jsem právě zapomněl. No jasně, Do koláč. Dnes, poučení z předchozích nezdarů, dílčích samozřejmě, přicházíme v tomto třetím dílku, který uzavírá první polovinu celého našeho cyklu, tedy v jistém svátečním okamžiku, přicházíme zcela nově, pozitivně vyladěni, s úsměvem, s náladou prostě. Tento dílek má cíl, tento dílek má směr. Chceme vám v našem přímém přenosu představit hrdinu. Někoho, kdo se nebojí své nitro odhalit před ostatními lidmi. Náš cíl tedy zůstává stejně jako v prvním a druhém dílu. Jsme veřejnoprávní pořad a jde nám o maximální vstřícnost vůči vám, divákům, ale k tomu potřebujeme znát vaše názory, váš vkus, jedním slovem, váš každodenní, obyčejný život. Jak na to? No, jsme přece interaktivní pořad. Máme telefon. Vy nám můžete zavolat, neboť náš hrdina se dosud skrývá někde mezi vámi, náročnými diváky, hledícími právě teď do druhého kanálu vaší, tedy České televize. Proto neváhejte a volejte. Nejrychlejší z vás bude mít právo stát se hrdinou následujících minut. Pro méně pozorné diváky ještě připomínáme naše staré známé telefonní číslo, které vidíte tady dole v titulku. No, a co dodat? Neváhej a během písně volej teď! It's nice to be on the beach in the night. It's so nice,
so sweet, so hot. It's nice to be on the beach. Ano, je to nádherné, strhující, povzbuzující, podněcující, inspirativní a přesvědčivé. Již během písně se nám dovolal první potenciální divák a hrdina našeho dnešního večera. Je to pan Igor. Je to tak, pane Igore, že? Ano, ano. Jíme se Igor. Dobrý večer. Teď jsme vás neslyšeli dobře. Kdybyste mohl tu větu zopakovat hlasitěji, prosím. Ano, ano. Jmenuji se Igor. Dobrý večer. Dobrý večer. Teď se slyšíme skvěle a je to nádherné. Pane Igore, mám jednu otázku. Vy jste náhodným divákem anebo pravidelným divákem našeho Dokoláče? No, úplně pravidelným ne. Dneska vás vidím teprve po třetí, ale to pozitivní, o kterém jste... Tak to jste pravidelným divákem, protože víckrát to ani nešlo. Aha, jo takhle, já myslel, že myslíte i reprízy. Ale kde pak nějaké reprízy, my jsme živí, pořád my si na reprízy nehrajeme. A právě proto neotálejme, pane Igore, a mějme se k dílu. Jste tedy definitivně rozhodnut stát se veřejným hrdinou tohoto dnešního večera? Ano. A myslím, že jsem na to vhodný, protože to pozitivní, o kterém... Zvolujete k tomu, aby vás po celou dobu našeho vysílání nepřetržitě za všech situací a ve všech okolnostech, které nastanou, snímali naše kamery, tato tykadla věčnosti? Ano. Přísaháte přede všemi diváky i přede mnou, že neutajíte ani jedinou vnitřní pohnutku, ani sebemenší hnutí své mysli? Přísahám. Tak, děkuji, děkuji. Děkuji, děkuji. Ne, vy neděkujte, to já děkuji. A prosím vás, už to po mně neopakujte, to bychom si špatně rozuměli, rozumíte? Už neopakuj, hrdino. Co, ty máš pocit, že něco opakují? Tak, dobře. Vaši adresu už známe, náš štáb právě vyráží a jsme tam v Cukuletu. Tak, co říkám? Snad si to všechno viděla, ne? Ublížilo by ti hodně, kdybys mi to zopakoval ještě jednou? Kam tím zase míří? Závidí mi, že budu hrdina a ona ne. Dívám se na její vyšeptalý obličej a nejradši bych ji do něj naplil. Protože jsem však absolventem kurzu pozitivního jednání prvního stupně, řeknu raději... Co se zase děje, miláčku? Celou dobu tady sedíš. Nikdo před tebou nic netají. Prohlížím si ten dobře známý falešný výraz svého lží prolezlého manžela a mám velkou chuť říci mu přímo do očí, co si o něm opravdu myslím. Jsem však rozhodnuta jednat s lidmi a tedy i se svým mužem pozitivně. Miláčku, nemusíš mít o mě takové obavy, já to zvládnu. Zatím. Co říci na tak formální větu? S největší chutí bych se sebral a vypadl někam hodně daleko. Ale přeci jen mi jde o to šíření dobra mezi lidmi. Usměju se, pohladí mi po vlasech a zašveholím. Musím se přiznat, miláčku, že ve mně na chvilku vzklíčily o tebe obavy. Jen aby tato věta nezaváněla nějakou negativní sugestcí, která by ji mohla kontraproduktivně naprogramovat. Pro jistotu blesku rychle dodám. Ale možná to byl jenom prchavý záblesk, lehoučké nostalgie, kde si v hloubi tvých studánek. Máš kousek pravdy, drahý, ale byl to v skutku jen pouhý mžik. Zase čeká na záminku, aby mohl vypadnout s čistým svědomím. Ale nedám na sobě znát žádné podráždění. Možná se z nějakého kouta mého nevysmíčeného podvědomí na moment vydrala vzpomínka, jak komicky jsme žili dřív. Pamatuješ? Jak jsme si jeden druhého nevážili, viď? Nenáviděli se. Hádali se. Vadili si. Lhali si. Ubližovali si. A to už je přeci drahá, kde si v nenávratu. Teď máš úplnou pravdu, drahý. Je to všechno pryč. Díky Bohu. Ale ne. Zrovna si měl být hrdinou a my to neuvidíme. Žádný problém, drahá. Skočím pro novou, naproti do večerky. Stejně jsme už ji potřebovali jako sůl. Výborný nápad, drahý. Půjdu s tebou. Nepadá v úvahu. Někdo tu musí zůstat, kdyby náhodou přijeli dřív. Co na tohle říct?
Na tohle to se prostě fakt nedá nic říct. Ty si to pořád představuješ, jako kdyby jsme byli vojáci. Kamile, my jsme dopraváci. My si myšlenky na nějaký levárny dovolit prostě nemůžeme. No dobře, Tomáš, jenomže k čemu bychom tady potom byli, kdyby všichni všechno přesně dodržovali. Kvůli tomu se snad nemusíš takhle na mě rozčilovat. Jediný, kdo mě tady rozčiluje, seš ty. Jde jen o princip. Já se ti snažím tady věcně vysvětlit, že policista je tu proto, aby lidi udržovali pořádek ve strachu. Rozumíš? A jestli to prostě nechápeš, tak nevím, co děláš u městské policie. Lidi jsou prasata, fašisti, rasisti, svět je plný pedofilů. A proto jsme tu my, dopraváci. My pomáháme vymítit tohle svinstvo. Podívej se na tohle hajzla. 87 km v hodině, vlítne mu tam malý dítě a ono žvejkne, kretén, protože si ho všimnáš ve zpětným zrcátku. Tak takhle se mě líbí, Žochu. To je konečně rozumná řeč. Halo, centrálo. Hlásím modrá dodávka do koláč, státní poznávací značka TV2200. Měří směr jihovýchodní spojka. Končím. Trochu si ho podáme. Cigaretu? Vždyť víš, že ve službě nekouří. Zdravím diváky druhého televizního programu. Zatím všechno probíhá podle plánu. Silnice je suchá, cesta je dobrá a za málo okamžiků budu u našeho hrdiny. Tak tato zpráva roztetelila mou duši blahem a radostí. Vypadá to, že třetí dílek pozitivně vyladěný se nám vyplácí. Za chvilku jsme u našeho hrdiny. Jeď. Já jedu. Tak proč nám ujíždí? Co pak vím? Asi co to má za motor, co má za motor, viď? Šéfe, halo, šéfe. Teď je tady malá komplikace jenom. Zdá se, že jsou za mnou chlupatý. Tak asi budu muset na chvilku zastavit. Hlavně nezastavuj zmetku, že jestli tě chytěj, tak vypiješ kýbl ricinového oleje bez chleba. Tak to je výborný, bez chleba. Teď tak chvilku mě maj! Ano, ani chvilku nudy. Náš pořad se musí řídit stále vpřed. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak tohle bude tvrdší oříšek. Drž se, Igore. Blbeček. Jasný blbeček. Máte přání? Mám. Výborně, Igore. Zapůsobilo to. Roztáhnu tvář ještě víc. Tak ho řekni, blbečku. No co to bude? Vložím do hlasu co nejvíce klidu. Přál bych si televizor s úhlopříčkou 55 cm. Jasně, ten jsme zrovna před chvílí vyprodali. Co teď? Opatrně. A zdá se vám to přání opravdu rozumné? Je opravdu ušlechtilá. Nedokáže vyřknout, ono komunální nemáme. Vážím si jí. Promiňte, já jsem se spletl. Já bych chtěl televizor s úhlopříčkou 60 cm. Tak on se nedá pokoj. Máme tu kostelní svíce. Cítím, že její přirozenou ženskou vstřícnost nedokážu zklamat. Aha, tak já bych si vzal dvě. Pro sebe jednu a jednu pro manželku. No ty jsou opravdu nádherné. No, mnohokrát děkuji za ochotu. Ať vám dobře hoří. Blbeček je spokojený, ležák je pryč, díky bohu. Čertu! Pardon, já se velice omlouvám. Já se strašně omlouvám, my máme přímý přenos, takže... Tady je někdo rychlej. Ano. A my jsme to nebyli. No, já se strašně omlouvám. Co už jste říkal? No. Se podíváme na vaše papíry, pane redaktore. Jistě. Pouhý reportér, zatím jenom pouhý reportér. To se ovšem neznamená, že závažnost vašeho přestupku se nějak snižuje. Jel jste o 37 km rychleji, než je povolený limit. To není možné. Ano, kdybychom my tady s kolegou byli psi, tak svůj řidičský průkaz neuvidíte 37 let. Na to už pokuta nestačí, že? No, hlavně si neříkejte o úplatek. Dovolte. Proč ne? Protože byste měli strašnou ostudu. Ostuda! Tak
Tak jestli si přejete, abychom vystoupili z vozu, tak pokračujte tímto tónem, ano? Vy nám tady nebudete radit, jak máme postupovat při napařování pokuty. Neděláme to poprvé. Já to s vámi myslím přece dobře. Tak to už přestává všechno. Já myslím, že mě tady kolega Kamil podá mírný donucovací prostředek a já vystoupím z vozu. Tak to mi... Když mi to... Prosím tě, co? Co to jsem hodil na tohleto na zadní sedadlo? Tohle to jako je kládu, co to já opravdu pospíchám, pánové, kdyby to šlo nějakým způsobem. To je nefunkční. Já ho s tím zavinu. Uvidíte, tohle se všechno se vysílá. Prostě vysílá. Vezmi si to a... Nevidíte? Kameru! Kameru. Kamera! Tohle je kamera. No jistě. To je kamera. Dobrý den, pane řidiči. Máte nějaký problém? Potřebujete pomoc? Ano, já vám strašně napilno, pánové. Hledám muže jménem Igor, jeho podobenka je tam u mě v dokladech. Je to hrdina našeho dnešního přímého přenosu. Aha, kde bydlí? Hermanova 3 na... Je, to jsem neměl říct. To nevadí, my to přece nikomu neřekneme. My víme, co je služební tajemství. No jistě, vy ano, ale... A tak... To je pravda, tak to jste opravdu neměl říkat. No právě. Ty to vědí všichni. No. Nevěžte hlavu, už jste u cíle. Hermanova je tady za rohem. Kde? Jak je ta bývalá továrna. Aha, to máte opravdu kousek. To je tamhle za tím rohem. Aha, tak děkuji pěkně. Děkuji vám mockrát. Nemáte za co. Za pochopení. Prosím. Děkuju, děkuju. A přeju vám hezký, klidný průběh zbytku služby. Okay. Nashledanou. Počkejte. Ano. To je opravdu přímý přenos? No jistě. Mohl bych něco vzkázat? No samozřejmě, prosím, pojďte. Pojďte na kameru, ať jste hezky vidět. Tak, prosím. Jeden policista, který trpěl utkvělou představou, že je pes, odmítal nosit náhubek. Prosím. Opakuji. Jeden policista, který trpěl utkvělou představou, že je pes, odmítal nosit náhubek. Promiňte, ale dobře opakovaný vtip se zavře pod kůži a nepustí. Tak to bylo něco pro zasmání, ale nezapomínejme, proč jsme tady vlastně. Co je smyslem našeho třetího dílku? Tady jde přece o hrdinu. Tak jak jsme na tom? Ano, zdravím diváky druhého televizního okruhu. Jsem na místě, v podstatě v rekordním čase. Ovšem, jak vidíte, u dveří není žádná vizitka ani zvonek. Tak je zamčeno. Čekám. Touto cestou prosím pana Igora, pokud se dívá na televizi, už jsem na místě, jsem tady připraven. Kdybyste byl tak laskav, pane Igore, sešel dolů ke dveřím a otevřel. Samozřejmě, pokud se náhodou nedívá, tak pro jistotu zaklepeme a počkáme, než se běhne ke dveřím a otevře. Zatím počasí je pěkné, cesta byla, jak jste viděli, dobrá, všechno proběhlo v pořádku. A no, já myslím, že ten drahocenný čas nám běží a že se pokusím do objektu proniknout, abych... Haló! Abych nějakým způsobem kontaktoval... A daří se to? Daří se nám to, takže... Vstupuji do objektu a kontaktuji pana Igora. Thank you.
klidu, plná pozitivní energie. Jsem kladná zářící bytost, jsem krásná, čistá, průzračná. Všichni mě mají rádi. Co to je za úchylo? Jdu dobře naladěn, spokojen s nákupem. Jsem pružný, zjasněný, usmívavý. Jsem čirým proudem světla. Tomiku, to je on. Blížím se k nějaké začaté hysterce. Nevšímej si ho, nevšímej si ho. To mi nezakročíme? Počkej, teď je to docela zajímavý. Co se na mě tak kouká? No, no tak se vymáčkni. Prosím. No co chceš? Já přece nic nechci. Tak proč si tak culíš? No protože mám radost, protože jsem... Co máš radost? Jdu domů, za manželkou, jo, protože jsem jí koupil svíčky, že se nám rozbila televize. Aha, proto se na mě usmíváš, jo. Tak zapni aspoň maják. To ne, to bychom je vystrašili. Co je, vy jste... svíčky, když se ti rozbije televize, seš normální? Jste hysterka! No a co ti je do toho, co jsem? Podívej se na sebe, co seš, ty seš nějaký úchyl. Nymfomanka, ne? Já ti dám nymfomanku, ty buzerante. Co? Proč děláte ostudu? Co si o sobě myslíš, že se na sebe podívej, ty chudáku? Křičte si na někoho jiného, laskavě! Nehádejte se, lidé! Pojďme si, Kamile, cvičně rozebrat, co se mezi těmi lidmi vlastně stalo. To právě nechápu. Co je k tomu vede? Ne, ne, prosím, vy se mezi nás laskavě nepleťte. Co si to dovolujete? Vy nám tady své volně přerušíte hádku a pak budete mít takovýhle nějaký řeči? Nevšímej si jich, Tomiku. My si tady se slečnou úplně soukromně povídáme. Jistě. Tak co, Kamilko, nic tě nenapadá. No je to typický příklad. Prosím vás, já vám potřebuju něco říct. Myslíš trauma z dětství? Něco při porodu? Helejte, mohli byste si laskavě přestat o nás povídat? My jsme zvědaví na takovýhle tyhle ty rádoby odborné názory. Jo. Co říkáš, Kamile, je to akutní případ? Zadržíme je. Nevím, ale rozhodně bych je zadržel. Tím nemůžeme přece nic pokazit. Co budeme dělat? Já nevím, to vypadá, že jsou úplně pomátli. No úplně. Právě, sebere mi, nech se vzájemně napadnou. Podívej se na ně. Podívejte se na ně. Jsou ksichty, co? Strašný. Podej mě mírný donucovací prostředek, Kamile. Tomiku, nech mě. Prosím tě, aspoň jednou mě nech samotnýho. Zvláznil ses. Nech to na mě, dobře se dívej a něco pochytíš. Tomi, přece... Vždyť to není první zákrok, Tomi, nech mě samotnýho. Víš, co to je, to není... Tak to radši zmizíme po anglicku. To je odvážný nápad. Proč? Já mluvím dobře anglicky. Tomi, vydrž mě ještě, vydrž mě. Popadněte mi za svíce a buďte. No, nenápadně, ne? To by mě zajímalo, co vlastně chtěl. Doufám, že se mnou nepůjde až domů. A jsou fuč! To je výborný! Kdybys mě nechal zakročit, víš? Prosím tě, ty radši mlč. Aspoň jsi neřekl se nějaký vtip. A proč to mi? Já si myslím, že ty moje vtipy jsou dobrý. Jenže to si myslíš jen ty, Kamile. Říkám ti to už po třetí, že ty tvoje vtipy jsou prostě blbý. Nemáš smysl pro humor, s tím nic nenaděláš. Že nakonec toho pana Igora našel? Já opravdu nevím, co k tomu dodat. Jak se omluvit, nebo jak to vysvětlit. Přitom ten náš třetí pozitivní dílek se nám začal rozvíjet tak hezky. Pak se to tak zamotalo, já nevím, možná chybná adresa. Nebo záměrně chybná informace od toho pana Igora. Třeba žádný pan Igor ani neexistuje. Možná jsme sedli na lep nějakému nejapnému chytrákovi, který teď někde v koutě se chechtá a baví na náš účet, vážení diváci, druhého náročného programu vaší, tedy České televize. No, nebo se prostě ukázalo, že pouhý reportér nikdy nemůže být redaktor, kdyby se rozkrájel. Těžko říct. V každém případě čas určený našemu třetímu dílku téměř vypršel. I kdybychom teď našeho hrdinu nakrásně ještě někde nalezli, tak je to v podstatě na nic. Nicméně povinnost velí se zeptat. Tak jak jsme na tom? Hlásím se opět z bydliště našeho dnešního hrdiny, pana Igora. Bohužel jsem prošel celý tento objekt a nenašel jsem žádnou buňku ani místo, kde by někdo živý byl u televizoru. Je to opuštěné místo. Je to opravdu marné hledání. Zdali pak souhlasí adresa?
Jistě, jsme přesně v Hermanově ulici číslo 13. Ale jak to ty máš být? V Hermanově ulici 13. Jak to? Hermanova seř. Do pytle. No ale vlastně se to krásně vysvětlilo. My v tom nemusíme hledat nějaké čáry, mystiku nebo dokonce něčí zlomyslnost. Byl v tom prostě jenom malý háček. A jakou nadělal rotiku, co? Ještě, že všechno dobře dopadlo. Všechno zlé je k něčemu dobré. Teď alespoň přece víme, odkud se vysílají ty naše nádherné písně. No přece z Hermanovy ulice číslo 13. Tak co? No ne, prostě, takhle to nejde. Tady vám běhají nějaký blázní reportéři po městě. Vy snímáte vnitřní monology lidí, kam jste na to přišli? To jsou Stříbrňákův reportér. Šéfe, ale vám se vůbec nikdo ničím nezavděčí. Celý ten díl je pozitivní, úsměv, chladili jsme hlavu. Jenže ta pozitivita je, kapátko, prvoplánová.